Zdravím všechny, ale především ty, co se dívá na tohle video, moje jméno je Handys a dneska tady máme hru Slap the Fly a jsem tady s Radim. Hello my friends. Absolutně nic o té hře nevím, před 10 minutama jsem to koupil a my si to jdeme zahrát. Popravdě já jsem tuhle hru hrál asi před rokem, když to bylo v Alfie, ale to byl totální bullshit. Teďka už je to myslím, že plná verze a vypadá to dobře. Tak to chceš být hmyz nebo... Takže teď si můžu vybrat, jestli chci plácat nebo být plácený, jo? Jo. Kamu, já budu plácat. Já okay, chci tak. Plácat. Vypleskáme duši tady z Radyho. Jo. Kamu, ta jo. No copyrighted hudba. OK, jdu si pro tebe. Můžu tady nějak sprintovat? Ne, nemůžeš. Yes! Ne. Židle. Ne. Rady, pojď sem. Ne, yes. Ne, bracho. V klidu, víš jak. Počkej. Co tady děláš za breakdance movie? Dobře, tak tady to nefunguje. Tak teďka jsem se trošku rozptýlil a ztratil jsem naši oběť. Ty vole, co? Stoj, já kde seš? Počkej, kde seš? Tady. Co? Já tě nevidím. Ty jsi včela, jo? Já jsem vosa, vole. Už vím, jak pomenu tohle video. Ne. Rady mě píchnu, rady mě upíchal. Dobrej, no mé title, no mám už tak. Clickbait. Vrať se! Nech nechte Jirku v burger na pokoji. Hej, mě chutná Jirku v burger, nech toho. Viděl taky, já mám rád tu slaninu. Jak jsem byl s Jirkou, kámo, na tom YouTuberingu, viděl jo, to? Jo, viděl. Jasně, kecáš. Ty vogane, viděl, neboj. Vrať se! Já špidu. Já mám na tebe. Hranolky! Yes, slepic. Počkej, co? Můžu vzít monitor? Ne, nemůžeš vzít monitor. Ne. Ne, kámo. Ne. Já musím přijít na to, jak ti mám rozdrtit teďka. Můžeš rozdrtit. Ne. Máš židli, vole. Dej, já tě nevidím ani. Hele, budeme se bavit jako normální lidi, normálně se budeme bavit, jak můžeme koexistovat, ty, já, jsme všichni v pohodě, polož tu židli už, když nemám židli už. Tleskat. Když si teplej, tak si zatleskej. Ne, dobře, promiň. Hele, polož tu židli, v pohodě. Kamu, já mám nějakou trepku, cože? Ne, co zkoušíš? Nevím, co to mám teďka jako tady. Jakou trepku? To můžeš použít na myš třeba. Aha, no tak ty mi jako myš nejseš, no tak... Mě to jako brdu. Můžu být myš, jestli chceš. Já vím, ale teďka nejseš myš, takže mi to je úplně k ničemu. Stejně jako to, že já tě nemůžu najít, takže vyhraješ. Aha, slyším tady nějakého hajzlhoně tady lítat. To nejsem já. Dobře? Jasný, kámo. Tve, co ty stoly tady jako? Kde seš? Kam? To kdybych viděl, tady je taková rýka zajímavá. Kam? Tak jako, dobrá. Jdu po tobě. Ty jsi vymlátil sklo? Nevím, jestli jsem vymlátil sklo, ale každopádně mám v ruce stolík. Ty máš panovně, co ti spamnu. To není fér. Ne. Já nevím, kde je Rady. Daleko, už jsem za vodou. Kamo, kde seš? Udá nikde. Teď by mě fakt zajímalo, kde seš. Ty máš vodu! Ztratil. Ne, jdu, já nevím, kde seš. Ne, 10 vteřin. Jirku v burgeru aspoň opečem. Ne. Kde jsi byl? Počkej, tak teď chci vědět. Ono to neukáže, kde jsi byl, že jo? Bohužel ne. Kamo, kde jsi byl schovaný? Jo. Cože? dobře. Výborně, muška. Tak jedeme. Co jsi pomnul? Ty vole! Nazdar, Rady! Hej, nebuď tak při zemi. Nech mě! Nebuď tak při zemi, sakra. Jak se to vezme do ruky? Co? Jak to mohu házet? To ten shake, jak se to vezme?
Pravým tlačítkem od myši. To nefunguje. Musí. Pomáha. Nebo mně to fungovalo pravým tlačítkem. Myslíš, že jsi vole dobrý, ne? Cože? Na stole, co ty tady zkouší? Myslíš, že jsi vole nějaký extra moucha, kterou nemůžu dostat, jo? Ty vole, handy. Jak jede? Hej. Ne! A ty se netrfl ani jedno, vole. No teď jo. Hej. Kámo, tak tohle je nejvíc scary. Stoly tady úplně, kde jsou voda skládaný. Aha. Ah, už to mám. Kde seš? Ne! Rady ne! Kde seš? Já se s tebou chci jenom popovídat. Já mám rád mouchy. Nik mě! Já mám rád hmyz. Kamu já... Dobře, pojď. Co? Lampa mě zachránila život! Kámo, ty seš takový laker. Dobrý mám. Nech ten stůl! Kámo, co? Já to je budu házet všechno, co budu mít. Po ruce. Já nejsem ale... Durčitě! Kámo, to je halus. Nech mě. Ne, don't slap me. Hej, já jsem na levej. Já tě nemůžu trefit. Hej, můžu vzít tu osobu? Můžu vzít na oči? Nemůžeš, ale můžeš ji zkusit trefit. Ne! Ty děláš srandu. Nech mě hranolkama. Hej, co zastane, když položím tohle na to? Co položíš? Kamo, kdybys mohl vzít ten obrovský stůl? To bylo cool. To by bylo brutálně OP, ale... Ne! Ne, kámo! Já dělám hrozný pazouky, ale já jsem... Máš autismus. Jak tam po mně letí, ne? Kde se sebere ten? Když ho najdeš, tak ho můžeš sebrat. Vole, přezdi teďka, jsem jak Terminátor, kámo. Ty vogo. Hej. Proč tam kupuješ Jirku v burger? Kde je ten... Bananomet, potřebuji bananomet, pus. Hele, že bych to vyhrál, lidi. Hej, ty jsi podváděl. Že ale. Bych... Ty jsi podváděl celou... Promiň, já mám skill. 8, 7, 6. Že tady nešáhneš, prostě. 4. Přijď... A nech mě! Hej, ty jsi ještě na rychlý. Yes! Jo, boy! Kámo, super. První level, co jsem kdy v téhle hře vyhrál. Jsi podváděl. Je to můj třetí level, tak se ničím nejde. Se. Nebo čtvrtý. Ano, mám tady stáhlý aimbot. Aimbot. Já chci být ta nastraná babizna, ale nemůžu. Budu zase ten deratizer nějaký, bude pojebaný z Falloutu. Tvoje, co to jdeš? Svinjo. Já tě nemůžu zabít. Nefunguje Ečko. Mně nefunguje Ečko. Já funguje. Klidu. Jak tam mrsknu nožkou, ne? To bylo svinianský. Chudák já, ty vole. Chudák já. Ale jsem v druhý level, aspoň jsem spokojený. Hele, tak to musíme dát repete. Hele, to jsem tě takhle zklamal, to se ti omlouvám, tak jestli chceš... Jo, no. Chceš být zase včelka? Ne, já budu chytač, vole. Dobře. Já ti ukážu, jak to... Já můžu být včelka. Můžu zkusit tě opíchat? Můžeš. Počkej, tak čím se píchá? Normálně zdať. No. A dej... Počkej, jak moc takhle? Levím. Cože? Yeah, sorry. A k čemu je to ten nechtěl. Cake? Jen tak, abys ho sežral. A what the fuck, co to je? Co to je za logiku? Proč mám jen tak Ježiš. Sežrat nějaký cake? Protože jsi skorená vosa, ale vosy žerou cakes. A jo, já jsem vosa. Včely jsou aspoň pěkný, vosy jsou hnusný. Tak jdíš rád, ne? Já tě nechám bejt, ale... Nenechám! Já si tady vezmu jenom židli pro osobní použití. Pro případ nouze, že ano? A kdyby si chtěl, tak můžeš jít tamhle, ne, v pohodě. A k čemu? Ty vole! Healu aspoň ty kejky, nebo... Počkejte, se mi to seklo brutálně. Please wait for another player. Dobře, tak já půjdu za buřinkáře. A necháme tady... Rada. Radar. Radio, se napapkat trošku kejku. Ne. Ty vogané. Ne. Můžeš ale opíchat, víš o to? Ne. Je tam nedostanu na tebe. Pohodě. Slep!
Cože ty po mně můžeš házet věci? Kde seš? Kam ty seš někde za tím dortem? Jo počkej, tvým úkolem je zežrat ty dorty. Jo. Už teď mi to došlo. Cidni! Ne. Yes! No každopádně myslím si, že to by mohlo být všechno pro tohle video. Dejte schválně takový 2000 lajků by bylo strašně moc super, kdybyste na tomhle videu dali. Teďka natočíme ještě jeden díl Kradimu, že ano? A asi jo. My se s vámi loučíme. Mějte se krásně, nezapomeňte dát like, komentář, odběr, popřípadně můžete videjko sdílet a uvidíme se u dalšího videa. Zatím, čahoj. Čau.